Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Pokud věci uvedené na obrazovce neslyšíte či nevidíte rádi, pokud vám není moc dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou z kouzelných... Zdár, spolec, milí diváci, tady Větřík, Medvěd a jdeme na další minihru s Ondym. Naleštěnej zádek. Tak, zase Ondy a jdeme na to. Čau, čau. Jdeme do Quake Arenu. Počkej, tam už lezeš? Já už tam jsem. Aha, je, mě se motá hlava. Juha, tak jo. Tak nějaká arena, kde je hodně hráčů, bych mohl killit prostě. Tady jsou tři vesnice, tady jdeme do vesnice. Aha, hra je zahraná. Tak já nevím, tak budeme třeba... tady je všechno rozehraný. No, to je pěkně blbý, ale... Tak timeline, check time, nebo jak se to bude nazývat. No, je střih. Já taky? Tak, my jsme zpátky. Pandoze. A ne, už mě za chvilku zabijou. Počkej, to střílím dveřma. Ne, musíš počkat chvíli, dveře se jenom byste odejít z bitvy. To je divný. Musíš počkat. Je. Yeah. Za 10, 9. Je, já jsem někde. Tady tu mapu to já neznám. Já jsem hrál vesničku a pak ještě nějaký les. To je nějaký moc velký. Je! Já lítám jako pelikán. Čím střílím? Pravím, jo, no tak už jsem asi vystřelil. Něco po mně letělo od někud, nevím odkud. No já už jsem vystřelil jednou. Jo. Tak možná jsem to byl já. A lítám se tady po střeše majáku. Já jsem úplně na nějakých stromech nahoře. No to by povedej! Jo, tak jdeme dolů se podívat, co tam je. Tyjo, já se tady skáču, tyjo, úplně jumping. Haha, větříky, jo. Že mě nenajdeš. Najdu. Ne. Moc daleka. Ne. Tak jak odsuď teďka. Nenajde. No, našel, kdyby se odsuď dostal. Utopit se mi zrovna nechce, tyhle. A už jsem chcípnul. A sakra! Krá, kory, přicházejí. Blíží se Vánoce, utaďme všechny hypotéky. To je dobrý, to je věkem. Ne, jenom je hra, bezvykni si. No, v pohodě. Já se spíš soustředím na hru. No už myslel, že na něco jinýho. Třeba na takovou práci pod stolem. To možná máš tím stolem? Já nevím, no, já jsem dneska z toho uchvácenej. Tyhle, dostaneš... bombu. Sněhovou koulí. Ne, dostaneš speciálně k Vánocům stůl, tyve. Já už mám dva, k čemu třetí? No, aby ses mohl válet pod stolem, ty. Pod stoláku, vole. Od dneška tě přeměnoval z Ondyho na podstoláka, vole. Jasně, ty kamikadze je struhová. Pod stolák obecný, vole. Ven. Tyve, nikdo. Parká tam na divách. Já nemůžu nikoho potkat, to je nuda, tyve. Tak hledejte se s tím Interviliem. Já se tady lítám, jak pralesní Tarzan. Haha, mám tě. U mě ne. Na tebe, jdu si tě najít, ve. Hledej, šmudlo. Hledej se znamená, hledej. Hledej. Sakra, už ho vidím. Už ho vidím! Já právě že tě nevidím, tyhle. Sedíš se. Nepakavkuješ. Jdem pryč! Where are you? Tyhle, to je strašný afkér, to já nesnáším, tyhle ty kempery. Já nejsem afkér. Kemper, afkér a vůbec dohromady. Mlač prostě, bramboro.
Že se nestydíš prostě ve svým věku kempovat. Já jsem spíš jenom kemper, ty tady lítáš jako jojo. Už si toho dám. A to je sráč. Já, ty vole, já někoho dal. Dal jsi mě, no. Jo, ty kráso. Srabák, vole. Ale, víš co, já tě pak podrbu pod bradou. Ne, nic nebude, vole. Ty si nech svůj podstůl. Prdele, se nemůžu také dostat. Já ho zase vidím, hajzlíka. Pojď. Proč jít, to je blbá mapa tohle to teda. Mě vůbec nebaví. Tohle povědej. Kde jsi? Kyselino. Ne, schovaný. Ty jo. Je to super, na hovno, je to na hovno, je nás tady málo, ty vole. No je no. Jako startovat to ve třech je prostě nesmysl. No tak to řekni těm pluginům. Mohli to nastavit navíc teda. Hlavně více blbá mapa, má to chce nějakou menší, tak kde to bude větší maso, ty vole. Já jsem hlavně v nějakém houští. No já jsem na tady skáču jak pošuk a nikde nikdo. Já jsem zase v nějakých mývalů. Vevnitř. Mývalů. Ah, ty vlogo! Já ho tam našel, on byl v záchodu. Schovaný. Jo. Málo lidí, chtělo by to najít nějakou... Pojení ztraceno, internal expression java io, ioa expression bad packet id 240. Ojojoj, tak ti to spadlo. To on mu spadlo v prvním přenosu. Já jsem tě zabil, tak to mě těší. Ty jsi mě teď zabil? No, tam zůstal vyset, no teď ne, zpátky pár vteřin, ale... Teďka jsme tady tím pádem jenom dva, já teda odejdu, protože to ztrácí smysl. Já jdu hledat minihry. Tak, pojď na minihry. Půjdeme třeba to chaloupku nebo něco. Jo, tak počkej, já zase no, pospůjdu na polínu. Jestli nebude plná. Boing, boing, boing. Pojď. Boing. Jo, už běžím. To je lama, ty běžím se turně. Zdržuješ, dělej. Běžím, co mi nožky stačí a moje energie taky. Já jenom tady. Pojď, jdeme chaloupku. No vidíte, ahoj. Tak jo, jdem. Jo, to už bude lepší chaloupka. Bude větší prdelka. Bude větší čokodírka. Tak. Sakra, jak se do té chaloupy leze? Už tam jsem. Co zabije tohleto? Jo, zabije. Hořím. Hořím. Zavolejte 112. Nazdar. Aha, žrem. Je. Aha, já musím se orientovat. Já se hlavně musím najít! Já ho zabil! A on mě taky! Větřík to kylí. No, větřík to hlavně musí mrvit. Ne, nech mě žít, já jsem jenom lítající brambora. Ují, já ty vole, jsem to mačkal. Jak je to mohl zabít dřív, tyhle? LOL. Jabajs. Tak to je dobrý fail. Já ho neviděl, on na mě šel ze zadu. Ty vole, ty vole! Kam fakt jdeš, sravíku? Ne, to jsi štěl! Ale jako občas teda si říkám, že... Čau! Hvězdička, kytičky. No, tak jsem to mačkal. Ono mi to zabilo. Ježišmarja! Pojď sem, mohlo tě to zabít nejvící. Já to chci zjistit, co to je, on mě hajzlík musí zabít. Je, sakra. Já mám malem klikl na něco jinýho.
Já mu mám klikl na dveře. Aha, sráj zadu. Nechci být rád za svou rodinu. To jsem fakt nechtěl. Je, yeah, mate to mate. A nějak mu to podezřele rychle nabíjí frajerovi, tyhle. No, tak počkej, ono mu to nabíjet až může být třeba Amazing RG, což mu nabíjí jenom jednu vteřinu, a základní RG 2 vteřiny. Jak se to přišel, prosím tě? VIP výhody. Je takhle, jo, ty jsi to čet, jo? No, to tady je. Tak to je skvělý. Je VIP nebo ne? A je si pomocí Emeraldu, který automaticky dostanou do inventáře, otevřou virtuální obchod, kde si můžou nakoupit rychlejší zbraně a časem i nějaké to brnění. VIP je navíc se navíc připojí na plný server i do plné arény. Tak to je skvělý vědět. Nevím, jestli je VIPčko. V aréně dostanete Railgun, který střílí Rachetle. Z této s jeho pomocí se buďte snažit pozabíjet co nejvíc nepřátel. Za každý kol dostanete 2 koruny a za vítězství dostanete odměnu 20 korun. Za koruny si VIP můžou koupit lepší zbraně, příjemnou zábavu. Tak to je skvělý, a to se vyplatí. Ano, a to se vyplatí. A Ralf nám tady zubnul poslím and fast. Kde jste všichni? Tady, netrefil jsi mě frajere, co blbý? Kde zaskempuješ? Já nikde. Já jsem omylem klikl na dveře. Já jsem tady sám, jo, s tím... Killer. Je, ty se šelama. Já jsem chtěl otevřít padací dveře a bohužel jsem klikl na dveře. Já jsem to zmáčknul dřív než on teda, ale to je jedno. Cheater. Teď ho zabiju za oplátku zezadu, srabácky. No, mě se zabil srabácky několikrát. Bum. Efekt je pěkný, tak to můžeme aspoň komentovat. No. Hele, do bažiny může 11 lidí. No, mě to nebaví ve dvou jenom, to není ta prdel, ty vesprávna. Já se chci pomastit s tebou. Tak na Pandoře jsou 3, na Frozenu jenom 1, nevím jak to. Vesnička 3, v chaloupce už jenom 1. No, pak jsem to vzdal s ním. Takže ty se šelama odejdeš, jsem se těšil, že se pomastil s tebou. Tak jdeme na bažinu. Tak jo, bažina. Třetí pokus, jo, jo tu jsem hrál. Ta je dobrá, ta je dobrá. To je hodně mrtě. To je takový jednoduchý, člověk nemusí moc skákat, jenom si běhá. No, já taky skáču. Skáču. Hele, vím jak vypadá Boban, on je legál. Ilegál? Je legál. Má skin. Je takhle, a? Vypadá, prosím tě, jako stronu. Dobré poznávací znamení, viď? Tě vidím, a jdem. Ne, já brambory nechci! Sakra, já ho viděl a zdrhl mi. Já mají... To jsi byl ty? No. On mě taky zabil. Ne, to jsem byl já. Další kill. A ty máš víru, že splyneš krásně s tím, s prostředím, že jsi černý. Ha ha ha. Ale ty moje monstrózní oči vypadá jak Lady Gaga po plastice. Ledej šmydlo. No se kempuješ, ty vole. Jdeš do prdele. Jste. Já si jdu zaplavat. No tak nejdu. Kde jsi? Aha, tak to zpomaluje. Já se schovám u dědečka hříbečka. Tak jo. Menší lagy, z mý strany. Tam strašně málo lidí to sem pouští, anebo že ta arena zůstane otevřená díl, aby se dalo dobře mastit, ty ve. No, nebo ty lidi prostě nejdou. Je, vidím tě!
Neumíš to jako já. Ne, ne. Neumíš, že máš asi mrštější jazyče. No a jo, jsi dobře vidět. No a když jsem ti to říkal, tak to jsi byl proti. No, umíš špatně spinout s prostředím prostě, no. I will kill you. Kam jsi zrhl? Kam mě zase utek, orkán. No, neříkej, že jsme tady sami dva zase, tam jsem to zdal. Ne, já jsem tě před chvilkou viděl. Já beru čápa hnedka, jak to jde. Z toho místa. Ty jsi lemra. Hej. Tak ne, tak pojď na prostřed, setkání na prostředku. No, prdlej na prostředku. Pojď. Ještě mi o ten tu ješ pupík. Pojď. Na puťa puťa puťa, na. Já ti dám puťa puťa. No a ne. No jo, puťa puťa můžeš dělat na mý spolužačka, ale ne na mě. No já schutí, pod stoláku, tady seš. Dávaj se! Pod stolák. Slova tomu jdou, ale Quake to je horší. Nedivíš se. Nevadí. Já jsem na inteligenci, ne na FPSka. Tak to tě šlechtí. No. No nevadí, tak prostě jsem lepší. Na Quakeovi jsi lepší na tom druhým. No, já jsem lepší pod stolem, ano. A hlavně pod stolem. Uvidíme, co ještě to řekne Bůh. No a my se tím doloučíme. No, ten už mě i lákal, že jo, na čokoládu. Hele, tam, vidím tě! Pojď. Sakra, on mi uskočí, když já vypálím. Sakra. Ale mohl bych mít jednu prosbu, mohl bys se přestat jebat, ať tě už konečně můžu. Tak jo, zabít. Tak pojď, ukaž, co umíš. A to je skilla. No ne, konečně. Jinak, to je všechno prostě dneska. Děkuji, že jste se podívali, nemáte naše na Facebook, na Twitter, naše stránky. Jsem tady. No, vidíš, to jsi mě zabil po druhý. Ať máš radost. Ale to už no. Jako fakt byla náhoda, jako. No a nemajte hrdy si s námi, čau. Ahoj.